Určitě víte, že cvičení bez vyvážené stravy nedává úplně smysl. No a protože to víme i my tady v Energy Fitness, tak jsme si ve spolupráci s Actinem pro vás připravili seminář na téma výživa a doplňky stravy. Seminář proběhne 7.3., což je sobota od 11 hodin. A seminářem vás provede magistr Petr Loskot, který je absolventem oboru nutriční specialista na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity. Ale to není všechno. Od 10 hodin pro vás bude připravená ochutnávka produktu od Actinu, oříšková másla, tyčinky a mnoho dalšího. Takže já společně s celým týmem Energy Fitness se na vás budeme velmi těšit. Já už si s dovolením vychutnám tady svou tyčinku a mějte se fajn. Málem bych zapomněl, každý, kdo přijde, tak dostane od Actinu pitlík whey proteinu na cestu zdarma. Budeme se těšit.